No, na řekšení z toho vodu. Viděl. Já jsem to viděl. No, nevadí. Dáme si hru, kterou já mám moc rád. Je to hra s názvem Fotoalbum, zahraje si Igor. A v této hře Igor provede vlastně vás, diváky, svým fotoalbum, které naše na půdě dlouho ty fotky neviděl. Rozpomíná se, co na nich vlastně, kdo to je a o jakou situaci na té fotce se vlastně jako my tři tady budeme jako spárňovat situaci na té fotce. Kdo to je na té fotografii, to je všechno na Igorovi. No, fantazii, my se vždycky změníme, my změníme vždycky polohu. A on vás provede, uděláme řekl takových pět fotografií, budeš si jako zvolit tady sám, jo? Pět fotografií z rodinného alba. Tak, začíná nám hra fotoalbum. Ahoj spolužáci. Dlouho jsme se neviděli, jsem rád, že jsem tady na srazu. A chtěl bych se prostřednictvím mého fotoalba s vámi podělit o to, co se mi dělo celých těch 30 let, jsme se neviděli. No, nevím, jestli to úplně bude zřetelné, ale oženil jsem se. Moje manželka je vášnivým němrodem. To je ta, co pouká s těma, co má ten dalekohled. To je manželka současná a za ní je bývalá manželka. My spolu furt všude nakotáháme. No, to je můj kluk, to je Šikula. On je sportovec. Teď zrovna jsme byli na dovolení u Máchova jezera a on si natrh na kalhoty v rozkroku. To není možná moc zajímavá fotografie. Podívám se, jestli tam má něco zajímavějšího. No, tak to se jako ta moje bývalá s tou současnou se tam ťafli. Moje současná dostala tečku a ta minulá žena, jí to bylo líto, ta se rozplakala. No a můj kluk šel utěšovat a během toho zjistil, že má zbušníkový záchvat. No, my jsme si koupili psa. Takovýho modrýho Yorkshire. A můj kluk byl na něj jako strašně drsný, že se ho snažil jako vychovávat. No, tady vidíte, že manželka současná, ty bývalý, se rozhodla ten žlučník vycucnout. No, to byl takový divoký večírek. Zase tam přišla bejvalka, současná už to nedala, tak ji normálně zabila. Takže to je už fotografie jako z policie, no a pak se rozhodla znásilnit mýho kluka. No, to je strašný. Tak já vám děkuji za pozornost.